lidi, takže čau, já jsem tady s Matějem. Dneska tady máme takový vlog z naší zahrádky, jako grillujeme. Aha. Takže vám tady natočíme, jak, pojď mi tu něco, pojď mi tu, Matěj, tady se připravuje na párečky, pojď mi to. Párečky, dobré. Takhle si to obrátíme, jako Ne. Ještě ne. Ještě ne. Co? Za prvé, teď jsem to tam dal. Kdo to zhodil? No ty, není Čím? potřeba to hnedka otáčet, ne? Je to tak. Čím jsem to zhodil, Matěji? Tímhle. Radši pro bezpečnost. Ano. Ej, proč jsem... Tak a my grillujeme. Nevím, se musí kouřit furt, když natáčím. Musíš si sednout. Ty vole! Počkej, protože větr jde k lomu. Co? To není férový toto. Ale Lidi musí... Takže dneska to ještě vyrenderuju možná. ne, jde k tobě. Lidi, co to je po... No, Lidi, to je pohoda. Zase to na mě kouří, to není pohoda. Už se tak po třetí přesouvám, to už není fér. Ne, Matěj, nekouř to na mě. Lidi, to je pohoda, sedět na zahrádce, natáčet a grillovat. To jsem, celý já No. s Matějem. Ohořit to trošičku. No, to musí hořet. Ty máme krásné klobásky. Lidičky. A co bude? A řekneme věci, které budou ještě dneska vycházet? No, lidi, takže Dneska... tohle bude vlog, jak já a Matěj grillujeme. Ale mezi tím můžeš tím A dneska vyrenderuji ještě Team Fortress A co budeme natáčet? a ještě renderuju Minecraft, nebo co jsme to ještě natáčeli před Team Fortressem? Jo, minihry jsme chtěli díl 2, ale to nešlo, takže dneska vyjde Team Fortress a tenhle vlog. A počkej, ale ono ještě má, ještě dneska budeme točit ještě GTA, ne? Ještě možná GTA, ještě možná něco večer natočím. Natočíme Tak, GTA Minecraft, tak ty ne? už u mě večer nebudeš. Ne, ale mezi tím, jak přijedeme. Já večer budu něco natáčet, ještě nevím Ale možná co. budeme, ale jak potom přijedeme, tak budeme natáčet GTA, ne? Můžem, Takže určitě vyjde GTA. je horko. Ale mi se pálí ruka. No. Mi se opíká ruka. Mě už zpívá nos. Teďka mě zapískalo. A ti vědu. Ale poslouchej, myslíš, že je to holčičí? Tutti frutti, hasafari. Per Matěj perdlej lidí. Ty jsi to skřil? Ne. Ne, zase na mě kouří se. Já už nevím, kam se mám posunout. Fůry. Jo. No, teďka. Tady zás na mě. Tohle fakt je vynikající. Fakt vynikající. Teďka jde co do vzduchu. Tak lidi, a co budeme vám, a co řekneme jim? Nevím. Jo, když tak jsem zmiňoval už. Pojedeme na workshop možná. A tak dále. Jak to jde, griléři?
Nic moc. Dobře, Nic. tady jde můj táta. Dobře. Tady jde můj táta, že taky? Vydržet, takové vydržet. Taky musíš natočit do videa? Co? Později už jsi tam natočenej. Nevadí? Vadí. Co? Že to nebudu mazat? Tak mám to vymazat? Vypadá Takže, pěkně. takže Vypadá nevadí pěkně, taky, že jsi že ve videu? On tě smaže. Ne, už zase. To nejde smazat, bych musel smazat celý. Na mě lítá, na tebe lítají jiskry. Ježiš, fuj. Zase na mě. Máš ještě zaplý? No. Tak ti nevadí, že jsi ve videu? To co mám s tebou dělat? Tak to smáž. To- tak tak- to smáže, ne? Ale tak proč by to vadí? Tak smáž toho tak. A proč by to vadilo? Tak ti chceš tam být? A už se mnou už teď musíš být, já už ani tam nevím. Vlastně to je celý začouzený, ten už to vypní. OK. Tak lidi, takže my se s váma loučíme, vidíte naše sdělování a čau!